Dobrý den, s projektem V křesle biznisu se Pavel Klein opět vydal na cesty. V Horní Suché na Karvinsku navštívil továrnu na baterie Hetřida a k mikrofonu pozval podnikatele Radomíra Pruse. Tématem se vrátíme k baterii Hetřida, unikátnímu českému vynálezu, a podíváme se spolu na moře. Poslechněte si poutavý příběh jedné cesty po stopách Odysea. U mikrofonu vítám Radomíra Pruse. Pane Prusi, slyšel jsem, že vy si děláte výlet na lodích, že si plujete po Středozemním moři místo toho, aby se pokračovalo na vývoji těchto úžasných baterek. Jaký byl výlet? Výlet byl fajn, akorát to nebyl výlet, ale těžká práce. Jakože loď byla těžká, nebo? No, spíš ta celá situace byla těžká, takže bych si docela rád odpočinul potom zase v práci. Je, to je hezký, když člověk přijde z dovolené, musí odpočívat. Ale říkáte, že to nebyla dovolená. Co se tam vlastně stalo, nebo co to je loď, kterou tady vidíme za námi? Tak je to projekt, který už trvá 3 roky. Děláme na tom dohromady několik firm pod naším vedením napříč, hlavně teda hodně s německýma firmama. A stavili jsme ji v turecké Antalyi, ve Freeportu. A teď jsme právě tento rok hodně měli takové dokončovací fáze, kde už bez mě to bohužel nešlo, takže jsem tam musel trávit hodně času, aby jsme to zafinišovali. No a pak mi jako kapitánovi, zkušenému 15-letému, spadlo na krk to taky velet té první plavbě testovací, takže jsme se vypravili na dlouhou cestu z Antalyi až do řeckých Aten, což je nějakých 1000 kilometrů plavby, protože v létě už by to bylo horší, takže jsme museli využít to počasí, které bylo, no a na tu plavbu jsme se vypravili. No. No ale četl jsem váš příspěvek, že to nebylo tak jako úplně bez problémů. O tom mluvíte tak jako na pohodu, že jsme vypluli vy jako kapitán, ostatní popíjeli šampaňský a byla to pohodová plavba, ale podle příspěvku, který jsem četl, to tak úplně nebylo. No, to bylo ještě komičtější, protože jsme do poslední chvilky dělali finální testy, němečtí softwaráci nám to tam ještě ladili a má tam docela velká parta lidí. Ale po té první plavbě, která měla asi jenom 20 mil, tak prostě už to bylo dlouhé, byli tam přes Velikonoce, takže už byli všichni po těch 14 dnech unavení a všichni mi prostě utekli a zůstali jsme tam jenom 3. Já, můj synovec, taky skipper, a můj kolega Jakub Weiner od nás z marketingu, který je taky velice dobrý kapitán jako já. A teď si říkáme, tak a co teď, kluci, ne? Tak je to jak start atomové elektrárny, ale když to prostě nedojedeme, tak nám vzniknou jiné problémy, které bychom tady museli řešit. Tak jedem, no. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme a vypravili jsme se na strastiplnou plavbu. Nazvali jsme to Odysseovou cestou, tu trasu, protože to opravdu je trasa, kterou Odysseus splul z Troji zpátky domů na Itaku. Takže ještě na Itace teda nejsme, ale už větší část té plavby máme za sebou. Byly tam nějaký technický problém, nebo takhle, obtěžovali vás radci, anebo byly technické problémy s lodí jako s takovou, protože je to prototyp, to věc, která se dlouho vyvíjela, je osazená mimo jiné vašimi bateriemi. Já jsem tam vnímal nějaký technický problém, protože ta loď je úžasná, je krásná, ale důležitý je její pohon a její systémy vůbec, ty vnitřní. Tak když začnu s těma pozitivy, ta loď je opravdu úžasně nadizajnovaná. Ten trup má úžasný skluz, je strašně stabilní, sedí. Ve vlnách je to velice stabilní, takže z toho pohledu jsem naprosto nadšen. Design jistě, že je taky perfektní. Co se týká toho, že to je prototyp, tak právě jsou tam soláry, 10 kW soláru na střeše, na kterých je ten princip založený. Jsou tam 2 bateriové systémy oddělené, jeden 400 V, ten dodal Mercedes, a jeden základní 24 V, ten jsme dodali my. Takže jsou to 2 různé systémy, nad nima je ještě nadřazený německý software, taky velice složitý. No a takový prototyp je zcela normální, že první rok prostě opravdu ladíte a dotahujete. Akorát my jsme takový šílenci, že jsme to prostě hnedka od startu vypluli. Ono, ty 2 systémy tam jsou proto, aby byla případná záloha, nebo to byla jako komparace 2 světů? To znamená českého vynálezu, česku vyrobeného,
v Česku vlastně realizovaného do té lodi a německého systému, který by měl být dávno, dávno odladěný. No, my jak jsme to mám chápat? Od začátku, můj záměr byl tam dát oba dva systémy naše české. Němečtí partneři si prosadili, že na pohon motoru dají Mercedes, že už to je více odladěné, že my jsme přece nová technologie, nemáme ještě všechny certifikace a tak dále. Takže jsem jim ustoupil a pak jsem teda hořce litoval, no, protože naše baterky, a teď teda nedělám fakt reklamu, ale nám zachránili život, že ty drženy a veškerý pohon lodí, všecko, co se týká chodu, soláry, střídače, stejnosměrné napětí, čerpadla, bilge pumpy, tisíce věcí, všechno řeší naše baterie, které na to ani nebyly na začátku projektovány. A naopak ty mercedesovské jsou takový prostě chudáček, který je schovaný, jo, nic nesmí, když ho to fouknete, hned se to rozladí, hned to skolabuje a opravdu to dělá pouze tu energii, kterou dává do těch motorů a ten zbytek, který jsme čekali, že plnit budou, tak neplnili a museli jsme to všechno přeprogramovat na naše baterky. Já když jsem viděl ten německý systém, tak jako za chudáčka bych ho nepovažoval, protože to bylo kus materiálu, který má úplně jiný způsob, má to chlazení, má to spoustu elektroniky, to znamená spoustu citlivých částí, moře, slaná voda, je to špatný a to chlazení vlastně oni mají a vy ne, protože když jsem viděl, ukazoval jste mě obrázky německé části a vaší a u té vaší jsem postrádal ty velké trubky, který chladí ty baterie. Já jsem použil špatné slovo, ne chudáček, ale citlivka, takhle. Takže ano, naše baterky jsou opravdu, pracují ve 33 stupních, nejsou chlazené, jsou ještě vedle invertoru, takže opravdu tam se to velice zahřívá i vedle nabíječek. Ten BMS máme minimální a tam opravdu v praxi pochopíte, jak to je úžasná technologie, že se o ní můžete opřít. Když je zle a skolabuje systém, máme tam dva přepínáče manuální, které přepnete a baterky jedou prostě úplně natvrdo, bez jakékoliv elektroniky. Vedle toho je právě ten obrovský složitý systém toho Mercedesu, kde kromě samotných velice robustních paků, v kterých je umístěn, tak právě vzhledem k té své hořlavosti, tak musí mít chlazení vodní, výměníky, čerpadla, které neustále běží, mají neustálou spotřebu přes kilowatt hodinově. I tu spotřebu kryly zase naše baterky, takže i to se přehodilo, takže aby Mercedes baterky mohly fungovat, musely perfektně fungovat naše baterie. Ten rozdíl tam jde krásně vidět v praxi, takže nakonec jsem za tu zkušenost rád, mě to velice posunulo, byť teda mě to dostalo do velice nebezpečných situací a teď už se těším, až bude hotová sardinka, i tu vedle bude moci nový typ naší baterie, který tam nainstalujeme i pro ten pohon motorů. Ty původní tam necháme, němečtí partneři už teda o tomto ani nediskutujou po všech těch peripetích a budeme to moci opravdu úplně na všech rovinách srovnávat a ukazovat, kde je naše technologie a kde je stávající technologie baterií. Já když jsem před rokem s vámi hovořil o sardinkách a pak jsem viděl loď, tak jsem si říkal, tak se bude chystat nová námořní flotila. Novo sardinek. Ne, vy máte sardinku na lov elektrické energie, kterou potom ty baterky můžou dávat zpátky. Mluvili jste o jejich váze, o jejich mnohem vyšší účinnosti, ale to je pro všechny vlastně druhy pohonu nebo užití, ať je to loď, ať je to auto, ať je to úložiště, asi ne, že? Tam ta sardinka není úplně důležitá. Ale do těch věcí, které potřebují nižší váhu, tam je její budoucnost? No, ono, když to, ta sardinka, berte to opravdu, je to velice pracovní název, časem dostane. Ale mě se líbí, já jsem přes jídlo, takže... Protože ona opravdu vypadá jak sardinka, staví se jak sardinky. A proto ten název tak vznikl. Ona má dneska tu výhodu, že je strašně odlehčená. Je tam, my jsme to věnovali 3 roky vývoje, tady než jsme došli, kde jsme. Je tam asi o 90% méně mědi a hliníku, než máme dneska v robustě, takže ten progres tam je obrovský, to snižování váhy i snižování ceny. Je mnohem jednodušší konstrukce, bude mnohem jednodušší výroba a právě variabilně volitelná na to, jaká je situace geopolitická. Tady prostě nastal teď obrovský problém s mědí a nebyla najednou měď, protože byla válka, válcovny nefungovaly a tak dále, logistika z Číny selhala.
No a proto jsme urychlili ten projekt, protože on nám řešil hodně problémů, které tady prostě se řeší špatně, ale v té Sardince už to právě vyřešeno takto. Takže ona je použitelná od kamionu víceméně všude. Jak říká Honza Procházka, není univerzální baterka a my jsme se právě tou Sardinkou snažili dojít k té co největší univerzálnosti. Takže došli jsme k tomu, aby jsme věděli, že můžeme ji váhově použít v kamionech, můžeme ji použít v lodích a bude mít stejné parametry, jak váhové, tak objemové, než stávající dnešní baterie tenkovrstvé od konkurence. Zároveň vedle tom pořád ale zůstane robusta, krát tou svojí robustností si své místo na trhu najde ve výměně olověných článků, záložních systémů, jo, dlouhodobých prostě stabilizačních prvků, tam je výborná. Ale ta Sardinka se rozkročuje, že si může dojít i na ten právě trh energetický, právě do těch solárních úložišť. Jo, to uplatnění obrovské u ní. Mě právě ta úložiště zaujala, protože doba dnešní energetická, a to je způsobena válkou, ale ono to je do budoucna, bude to energetická zátěž pro všechny. Stát bude uvolňovat, doufejme, docela významnou podporu pro úložiště, pro výstavbu solárních elektráren, případně větrných, byť mnoho lidí s tím nesouhlasí, ale jsou potřeba velká úložiště, aby ta energie, která se špičkově vygeneruje, aby ČEPS neměl problémy přenést, protože bývaly problémy, že jak vysvětlo slunce, tak ČEPSu se přehrývaly dráty, zjednodušeně řečeno, a nevěděl, co s energií. A dneska vlastně ta úložiště dokázají vybalancovat ty špičkové výkony těch alternativních zdrojů energie a proto jsou ty baterie vlastně velmi vhodným úložištěm. Chápu to správně? Přesně tak. Dneska my jednáme taky s ČEPSem, jednáme na úrovni Evropské unie. Obecně v Unii už tu direktivu se snaží dávat, v některých zemích už je. ČEPS začíná teď bude uplatňovat ještě neoficiálně, ale časem to bude oficiální, že minimálně 30% u každé solární elektrárny musí být bateriových úložišť. Právě proto, že oni to musí stabilizovat do té sítě. Potom myslí, že budou se stavět velká úložiště místní, no a pak budou ty koncová úložiště na úrovni těch místních tráv nebo těch domácností nebo bytových jednotek a ty to budou potom ještě stabilizovat lokálně. Takže vznikne nám nějaká kaskáda úložišť, která nám tu síť neskutečným způsobem stabilizuje. No a v té době, co se dneska děje, že po covidu, čínská krize, teď válka, takže sankce s Ruskem nezmizí zítra. Ty budou dalších 10-20 let, prostě tyhle věci se neodpouští a sankce se hned tak neruší. Takže Evropa je jasně nasměrovaná, jasně řekla, že musíme jít tou cestou stabilizace a obnovitelných zdrojů, no a ty bez baterek dělat nejdou. No, o to jsem raději, že jste se vrátil nejenom lidsky, ale že jste se z té cesty vrátil i z poznatky, že vaše baterie přežily tu krizovou nebo tu kritickou část plavby, kdy jste teda předpokládám se stal více dráteníkem než kapitánem. Že to bylo asi o přepojování a vymýšlení, je to tak? To byla zajímavá situace, kdy právě jsem si už taky říkal, jak se z toho dostanu ven. Pluli jsme na řecko-turecké pomezí, už jsme byli jako zaregistrovaní v Řecku, takže pluli jsme z Rodosu nahoru, v jednom ostrovu blízko Kosu. No a totálně nám skolabovaly právě německé softwary, právě vinou německých baterek. Opravdu ty mercedesovské byly velice choulostivé, měly tam svoje nešváry, takže zhodili nám nejen celý energosystém, ale celý software lodi. No a hlavně se odmítali zapnout, takže my jsme zůstali bez hlavních pohonů, zůstali jsme v takzvané situaci pan. To je ještě není situace mayday, ale to znamená, že lodi v potížích a je bez pohonu. Naštěstí naše baterky jsme rychle přepnuli do manuálního režimu a tím pádem celá loď dál fungovala. Fungovaly nám boudrasty, to jsou příďové vrtule, kterými můžete ještě pořád loď trošičku řídit mezi skalisky. Asi dvakrát, třikrát jsme se tak vyhli skaliskům a na poslední chvíli nás zachránili a pořád ten proud tam dávali, takže když mi už tepelná pojistka vypla jeden, tak měl druhý. Když mezi tím mi vypl druhý, už jsem si myslel, že došla energie v bateriích, ale ne, vychladil první, tak jsem zase použil první. Takže tady jsme třikrát zamanevrovali, kdy už bychom šli ke dnu. Zároveň nám pořád fungovaly kormidla a navigační systémy. Mohli jsme se tím pádem spojit a řešit nějaký odtah, nějakou pomoc.
No a došlo k takové kuriozní situaci, protože my jsme plili asi 8 hodin na 2-metrových vlnách, fakt už jsme byli unavení. Pak přišla tato nepříjemná havárie, takže dalších 5 hodin jsme ji řešili, hledali jsme dráty, už vám opravdu bylo špatně, že ve vlnách bez pohonu, to není žádná sranda. Mezi tím jsme oddriftovali z Řecka do Turecka zase, tak říkám, no tak to bude ještě mezinárodní skandál. Pak zase nás oddriftovali vlny zase do Řecka a na konci jsme skončili kousek od ostrova Tylos. Zajímavý ostrov, který se budu pamatovat celý život, než se nám povedlo sehnat jednoho bláznivého Řeka, který teda přijel, začal teda vyjednávat neskutečnou cenu za odtah, tak já mu říkám, víš co, za ty prachy se radši dostřískám o skaliska, já tě kašlu, ale tebe Poseidon prokleje. Naštěstí Řekové jsou hodně pověrčiví, takže Poseidona se bál, tak nakonec kývo na moji cenu, vzal lano a odtáhl nás do takové maličkého přístavu jménem na ostrově Tylos. Úžasný ostrov, kde jsme teda druhý den 7 hodin hledali ten drát komunikační problémový, a protože to byly multichyby, které se potkaly, tak jsem sice Němce měl na telefonu a na internetu, takže mi pomáhali na dálku, ale musel jsem si tu elektrikařinu udělat všechno sám. Opravil jsem to, všechny ty chyby jsem našel, dal jsem to do pořádku, no ale potom nás čekala jiná bitva, to bylo 7 dní s řeckou byrokracií, která je teda celosvětově vyhlášená, aby jsme mohli vůbec vyplout zase. Takže tam nám hodně pomohl náš Český námořní úřad, pod kterou vlajku se plavíme, pomohli nám i místní ambasáda česká, pomohli nám i místní lidé a místní technický takový znalec, který ochotně přijel. No a shodou okolností, když už jsme tam byli, loď už byla opravená, ale neměli jsme povolení plavby, tak přijel řecký premiér na ten ostrov a ten ostrov byl vlastně jeden z prvních ostrovů, který chtěl být jakby energeticky a ekologicky nezávislý. Takže jsme začali zjišťovat, že jsme na ostrově, který má větrnou elektrárnu, má už nějaké soláry, má tam malou spalovničku, kde ty odpadky si všechny sám spaluje. Teď ten premiér se mu strašně líbil a našel, tak si to jako kulisu. Měl proslov do řecké televize na téma ekologie a právě ta budoucnost obnovitelných zdrojů. No a vzadu stojí naše loď, takže to je úplně kuriozní. Já to tak v životě vždycky mám, jo. Prostě někde se mi něco nepovede, ale hned vlastně zjistím, že to je další přínos, takže marketingově i řecký premiér perfektně už teď ví, kdo jsme a co děláme. No a po 7 dnech jsme teda vyhráli, mezi tím jsme si vyrobili, z čeho jsme kde na tom ostrově našli, takže jsme ho celý prošmejdili a kde u koho jsme něco našli, tak jsme si vyrobili nějaké záchranné mechanismy, aby v takovém případě jsme si mohli poradit. Ač nerad, musel jsem vzít teda na palubu spalovací motor Yamahu, který jsem v jedné zahradě objevil u jednoho chlapa, tak ten mi ho nakonec prodal, jenomže neměl zase konektory, neměl palivo, tak to jsme zase museli vyrábět jinde, pak jsme museli na to vyrobit nějakou platformu, kde bychom ho nasadili, tak někde jsme našli železo, jeden měl svařovací automat, tak jsme si to svařili, hledal jsem 4 šrouby, našel jsem na tom ostrově 3 a tak dále. Jo. Takže to byla opravdu krásná, kuriozní situace, kterou si celý život budu pamatovat. Ten malý motor, jak jsme nazvali Bobík, dali jsme Bobíka na záď a on je takový škaredý obitý, ale říkám, Bobíka už tu necháme, s Bobíkem teď půjdu klidněji, kdyby se nám to znova stalo. Naštěstí už jsme ho nemuseli použít, by jsme ještě měli mnoho softwarových problémů, které jsme odladili, ale nakonec po, říkám, velice zajímavé plavbě, která sama o sobě by vydala na knížku a nějakou knížku připravujeme s Jakubem Weinerem o tom, tak jsme dopluli teda zdárně do těch Aten. No, tak tomu se skutečně říká zážitková, ale ne dovolená, k tomu se nehodí, ale skutečně jako zážitkový pracovní čas, protože jako... To bylo to, co jste říkal, jako, že zrovna jsem nějaké dovolené, nebo tak to bylo po těch už 13 hodinách, kdy fakt už i mě bylo zlé, jako dole v podpalubí, jak jsem se furt hrabal a hledal prostě ty dráty špatné, tak jsem si říkal, no to je fakt malér, jako opravdu jsme v háji, byť teda já se sešel, mám obrovské zážitky z moře a z velkých vln, ale říkám si, jako jak se z toho dostaneme, a pak jsem si zase řekl, no jako vždycky, ty se vždycky z toho nějak dostaneš, to nějak dopadne a dopadne to dobře. No a opravdu na konci toho dne to dopadlo výborně, protože když jsme sečetli ztráty, tak byly nula a dokonce pojišťovna byla z toho tak nadšená, jak jsme dobře vylicitovali tu cenu a tu situaci, že jsme zvládli, že ten otak zaplatila za nás. A ještě mi poděkovala a zlepšila mi pojistnou smlouvu.
No a ještě řecký premiér, který to viděl, tak to jako... Ten to ocenil, hodně nových přátel na ostrově Tylos. A já tuším teď, a nechci jako zase historii znám, ale ne tak dobře, ale údajně to je snad ten ostrov, kde Odysseus trávil těch 7 let, ho tam zadržovali. Mm-hmm. Tak my jsme tam zůstali 7 dní, no, takže se nám to trošku zopakovalo. Paralela. Sice ostrov nemá teď volný dráty, jediný motor Yamahu, který tam měli, tak už máte to na už, lodi. To už nemá, no. Ano, svorky taky tam předpokládám chybí. Co se dalo, jsme pobrali. Svorkovací kleště taky. To byla krásná situace, kdy jeden z těch lidí nám na konci takový technik říká, hele chlapi, užijte, vy nám to celé rozeberete. No jistě, tak jako ze všech šroubů jste vzali 3 poslední, takže jako teď tam to všechno drátuje, ale zase nemají dráty. Takže ono... Ale udělali jsme zase dobré jméno zlatým českým ručičkám, že jsme zase si všechno nějak spravili, opravili, dali jsme si rady, tak jako já myslím, že tam zůstala velice pozitivní stopa a stejně tak jsem to hodnotil s panem ambasadorem českým, kdy říkám, víte, ono, i když já vím, ta situace je trošičku nepříjemná, ale je tady česká vlajka a to je důležitý a my, protože on říká, no, co my jsme za námořní velmoc, říkám, víte, ale právě díky takových kapitánů, jako jsme my a díky těch lodí, co se tady pod tou vlajkou plavíme, tak my tím ukazujeme své právo, že pořád na tom moři jsme. Protože my máme po Rakousku Uhersku obrovská práva mořská a právě díky těch českých kapitánů, kterých nás je hodně a těch českých vlajek, tak my si tu přítomnost na tom moři neustále udržujeme. A to je takový malý, ale velice důležitý aspekt. No, zcela bez pochyby, protože to český jméno je zapsané nejenom teda pod vlajkama a pod vámi kapitány, ale i pod českým produktem, který jste tady vyvinuli, který vyrábíte, protože my jsme si teď prošli výrobou a je to nesmírně zajímavý. Co se týče té sardinky, na to jsem doopravdy zvědav, protože od vás vím o dalších projektech, ale ty zmíníme příště. Já si myslím, že další část bychom mohli udělat s tou nabíjecí stanicí pro elektromobily, protože ta mě nesmírně zaujala, protože mě to, neživí to mě, živí to moje auto. Takže bych ten další díl natočil na toto téma. Já vám moc děkuju. Ještě jednou opakuju, jsem moc rád, že všechno takto dobře dopadlo přes ty peripetie, protože si nedokážu představit být dole s hlavou skloněnou ve 2metrových vlnách, a teď přemýšlet nad tím, jako který drát, který software, jak spustím, propojím a přitom mě ten žaludek plave na vodě skutečně. Takže já bych to skutečně nedal, to bez pochyby. Ještě jednou děkuju a byl to velmi příjemný rozhovor. Děkuju.